Ahoj, vítejte u podcastu TPK, podcastu o všem okolo hry Dungeons and Dragons. Dneska se budeme bavit o pravidlech pro hráče, kde se já, Petr a Kuba budeme bavit o tom, jak zlepšit váš zážitek ze hry z pozice hráče. Máš 3 záložky, že jo? Červenou pro hráče, modrou pro DMy a žlutou Bizboje. Je to tak. Tak když jsem v tom poprvé začal číst, tak jsem si říkal, tak jsem si koukal do toho že jo, do obsahu a prostě, tady jsou teda klasy, tak otevřu klasy a tam prostě jsou, vole, 2 featurey popsaný tak na půl a pak nic a já si říkám, co se to kurva děje, vole. Tak jdu zpátky do toho obsahu, vole, a tam zjistím, že po tomhle tom jako nastínění těch klas jsou celý rasy a pak teprve jsou celý ty klasy. Ano. Jsem byl tak confused. Ano, protože když jsme dělali ty rasy podle ty roleplay, podle té knížky, že jo, podle Jeskyně a draci, kterou teďka držíme v ruce a budeme mít o ní epizodu, takže vy, co jste nám psali, jestli budeme mít... Tak jste si to přečetli v názvu té epizody, takže... Tak já jsem furt jako přicházel prostě jako z toho nástínu do toho, kde to bylo rozepsaný pořádně, že jo, protože... Tak jsme si řekli, že zkusíme tuhle epizodu se pobavit jako o těch klasách. No o jedný konkrétně asi jenom. Začneme pomalu, vidíme, jak to půjde. Protože já jsem narazil na takovou jako strašně zajímavou věc a to je, že mně přijde, jako kdybych to četl, vole, ve francouzštině. Já prostě, jak je to česky, tak mě se strašně blbě jako uchopujou úplně základní koncepty, vole, z D&D. Nevím, čím to je, vole. Prostě ten český jazyk je mi na tohle, vole, takový divnej. I v tom, že mi přijde, že je takový roztahanej. Že prostě co v té angličtině řekneš, vole, v krátký větě, tak v češtině potřebuješ, vole, půl odstavce. Čeština je bullshit. Jako já se nechci opakovat, protože jsme se o tom bavili dole před epizodou, ale musím se to opakovat, protože to ano, protože jako je to prostě v té epizodě. Je to prostě ty překlady, já bych třeba insight přeložil jako vnímání, a vždycky mám zafixovaný jako vnímání, ale tady to přeložil jako perception. Perception je vnímání a insight je vhled. No, jasně. Já bych teda insight jako vhled přeložil. Já jo, ale jak jsem zvyklý, že prostě je to vnímání, já beru vnímání i vhled, jako, že to jakoby... Já vnímám to a ten perception je jako prostě jako pozorování, jo, nebo jako sledování. A protože už jsem si jako navyk na ten svůj překlad, tak tady prostě teďka se ztrácím v těch překladech to samý wizard, kouzelník nebo čaroděj. Jo, Varlock je jasný, to je černokněžník. Dobře, jdeme dál. Tak jo, a teď sorcerer je wizard nebo je kouzelník nebo čaroděj. Kouzelník. Jo. Já si myslím, že to naopak, jo, a to je prostě... A teď nevím, jak je to v té knížce. No. To taky nevím, jak je to v té knížce, actually. No, hlavně jako prostě jsi čaroděj Harry, ale je to Wizard World. No, prostě Harry Potter to takhle nějak nastínil. Já to vnímám prostě... Já vnímám, že Wizard je člověk, co se učí jako magii. Ano. A v našem světě jsou to kouzelníci, prostě kouzelnické představení. Je to člověk, co se naučil magii. Není to čaroděj, protože čaroděj někdo se s tou magií narodil, za mě. Nevím. No ale tak jako by v reálném světě kouzelníci jsou lidi, co neumějí, vole, čarovat, tak to je pravda, no, ale jako ty rozumíš. Jako to je ten překlad, to... No, prostě. Ahoj, já jsem tady taky. Wow. Kde jsi tu vzal, Kubo? No. Tak nám pověz něco o angličtině, ty rád rentíš češtinu. Tak čeština mrtka. Finished. Tečka. Tohle prostě já se jako učím japonštinu for reasons a jakoby... Prostě ne, čeština ne. To je tak jednoduchý jazyk, ta japonština, kromě toho textu, no ale... Let's go. Čeština musí být kvůli jazyk, kvůli národnímu obrození, vole. Jinak bychom byli pohlcený, vole, Němcema, to je na píču. To nechce nikdo. Jak víme z předchozí epizody. Z minulého týdne. Tak moment. No, moment. Anyway. Alchymista. Dneska se koukneme na alchymistu, což je úplně... Actually se nejsem jistý, mám pocit, že to je úplně brand new klasa, kterou oni vytvořili pro tu knížku. Netuším, nikde jsem nenarazil asi na to, že by to bylo jako přeložený z nějakého jiného zdroje.
Já si taky... Je možný, že se pletu, je možný, že tuhle epizodu řeknu hodně lží, ale prostě, sorry. No máme domněnky, takhle. Máme domněnky a já jsem ty rozhovory s těmi tvůrcema sledoval tak jako 2 roky zpátky, takže už taky nic nevím. No. Ale je možný, že si to... Oni se jako inspirovali, ale že si to jako by... Já tady jsem dneska jako comic relief, který dělá komik. Yes. Jo, tak se snaž, protože zatím na hovno. Alchemie. Takže. Alchemy her wouldn't even touch her. Tak já nevím, tak já Takže alchymista. Vypnout. Alchymista. Když jsem poprvé viděl ten název té klasy, tak jsem si myslel, že to je prostě jenom artificer. Že to bude přeložený artificer. Není to, nemá to s artificerem. Vůbec nic společného. Jako taková ta hlavní věc, třeba co mě překvapilo, je, že ten alchymista vůbec není spellcaster. Wow. Ale nechce se mi úplně jako říct, že to je marshal. Jaké má kostky obnovy? Kostka obnovy. I don't even know her. Má D8 hit dice, což je taková ta normální prostě casterská hit dice. No jasně. To má to Warlock Bard. Artifice. No, nevím, to má Artifice, ale... Já se musím podívat. Tak, to je jedno. Prostě D8 hit dice. Co se týče zdatnosti, ne, nechci šitovat jako na ten překlad, a ten překlad je asi jako nejlíp udělaný, jak to jde, jo. Jo, to já souhlasím s tím, že ten překlad, jako já na ní nehejtu, jenom prostě je to nezvyk pro nás asi všechny. Anyway, proficiencies. Light armor, simple weapons, short sword, hand crossbow. Tools, tak je to alchemy kit, herbalist kit a nějaký jeden další tool. Whatever. Vaší volby. Savey v dexterity a v intelligence, což je decent. Skilly, máš na výběr 3 z history, medicine, religion, investigation, nature, insight. A mystika, co to Mystika to je to, vole. Arkana. A potom nějaký savey pro ty schopnosti, jak se kalkuluje, se odvíjí se vlastně od té inteligence. Takže to je jakoby ta ten hlavní stat, já nechci říct, že to je, vole, ta kástící schopnost, protože nekástíš nic. Jako mně zatím přijde, že to prostě artificer bez magie. No, jako jo, ano. Anyway, schopnosti. Jdem na abilities. Na prvním levelu alchymistická truhla. Máte prostě, vole, bedničku nebo brašníčku nebo, vole, cokoliv, ve který jsou prostě nějaký alchymistický výtvory, co navaříte. On to navařil. Let him cook. Máte, kde vy můžete použít buď to akci na to, abyste vytáhli nějakou z těch věcí z té brašny a použili ji, nebo můžete použít bonusovou akci, abyste vytáhli ten item a předali ho někomu, kdo je 2 sáhy nebo 10 feetů od vás. Ale nemůžete v jednom kole použít zároveň tu akci a tu bonus akci. Můžeš tu čestku prostě použít jenom jednou v tom kole. Jo, okay. Ty použití máš teda tolik, kolik je tvoje úroveň. Nevím. Jak je to napsáno česky? Úroveň X mezi dlouhými odpočinky. Nevím, jestli to je úroveň postavy, jestli to je úroveň v alchymistovi. Já si myslím, že to je úroveň v alchymistovi. Asi jo. Kde teda ty věci, co můžeš tahat z té bedny, jsou Alchemist Fire, dýmovnice, Acid, předpokládám, že to je prostě Acid Vial, Healer's Kit, Healing Potion, Antivenom, Voda Sphere. Já si to jdu najít, jestli to je prostě fucking svěcená voda, což nejspíš bude. Kde to jdeš hledat? Na straně 218. 208. Ne, svěcená voda je tady napsaná odděleně. Co je Voda Sphere. Pokud zasáhne bytost z jiné sféry, jako je Demon, Fiend, Elemental, Celestial nebo Fey,
Způsobí flakonek s vodou sfér. Radiant damage 2d6+. Tvá oprava. Plus tvůj dexterity modifier. No. Oprava. No, oprava obratnosti. To je prostě dexterity modifier. Je to tak, no. Tak. To je přesně ono. Tak. Potom je tady takový flavor text, který ale je vlastně optional úprava této featurey. A to je to, že vy buď tohle můžete hrát, jakoby že lol, šáhnu do té brašny a vytáhnu to, co potřebuju. Prostě. A jakoby neřešíte, co jste navařili za ten long rest. Nebo můžete teda jakoby na konci toho long restu říct, hele, mám navařeno tohle. A potom máš teda jakoby dvojnásobný počet těch použití, že vlastně jakoby navaříš dvojnásobek. Ale nemůžeš prostě říct, že mám prostě... Omezíš se tím, jakoby, co máš k dispozici, ale máš toho vlastně dvojnásobek k dispozici, takže jakoby whatever. Tak, potom další na první úrovni improvizace. Jednou za long rest, během short restu si můžeš vrátit jedno spotřebované použití truhly. Tak můj brain taky nefunguje, vole. Jednou za long rest, během short rest. Jo, máš to chápu. jeden short rest mezi long restama si můžeš vrátit. Jedno použití tý bedny, vole. Jebetí. Ale jo, chápu. Ale vím, to je jak svině. On to dává smysl, on to je napsaný dobře. Ano. Ale my jsme můj zoomer brain, not brainin, prostě. Tak, potom. Zase, na prvním levelu. Zdatnost svítvory. What the fuck does that mean? Zdatnost svítvory, nej to... To je, že jsi proficient s těma věcma, co taháš z té alchemistické tašky. S těma svýma výtvorama, Takže když prostě na někoho házíš Alchemist Fire, tak prostě přičítáš ten proficiency bonus k těm efektům. Tak. Druhá úroveň. Alchemistova zbraň. To dělá to, že 2x za long rest můžeš potřít nějakým special oilem buď to 2 zbraně, anebo 2x20 střel, který musí být ale specificky upravený, aby mohli pojmout tady tu tinkturu, kde oni potom dávají bonusový fire, acid nebo poison damage, který se odvíjí od tvojí alchemist dicey, která je prostě začíná na D4 a zvedá se. Což je standardní u některých těch subklas. Je většinou standardní, no, u toho. Je to vlastně to samý, co má Bloodhunter. No, on to má i nějaký Roguna to má taky. No, Bardic Inspiration taky jakhle zvedá vlastně podobně. Jo, je důležité, aby ta zbraň byla upravená s tím, že když to dáš buď to na normální zbraň, co není upravená, anebo někdo, kdo neumí používat tyhle upravené zbraně, neboli není alchymista, a chtěl by použít tuhle zbraň s tou tinkturou, tak mu to na konci kola dá taky tu jednu diceu toho damage. Troubo. OK. Tak na druhém levelu taky najednou začneš umět castit spely. Protože umíš... No, umíš rituálně seslat Detect Magic a Identify. Okay. Identifikovat a detekovat magii. Protože tady píšu... Tady v té tabulce není, že by měl spell sloty. A tady píšu znáš kouzla, najdi magii a určení, což je Detect Magic a Identify, a můžeš je sesílat jako rituály. No, tak musím je sesílat jako rituály, protože nemám spell slot, nebo ta feature neříká, můžeš ho seslat jednou za long rest. No, takže já bych to tak pochopil. Takže jako rituál. Musím ho seslat jako rituál. Nepřeskočil si tady stránku? Ne, dobrý. Sorry. To je slepený. Damn, co na ní je. Na 3. úrovni alchemistova specializace, tam dostáváte vaši subklasu, 4. a tak dále, levely prostě jsou zvýšení vlastností, to je standard. Ne, není to standard. Máte jedno zvednutí navíc na 10. levelu. Takže jako rogue. Rogueové mají jaký na 10 jeden navíc. Samozřejmě Fight 3 nejlepší klasa ve hře mají ještě na 6. A to je hezké. Alen. 5. úroveň. Všichni budeme multiklasovat do fightera. Yes, do bojovníka. 19 levelů do fightera, berte. 5. úroveň tvůrce mocných předmětů.
to víceméně prostě zvedá efektivitu těch věcí, co taháte z té tašky. Já jsem se na začátku, jak jsem začal číst tu klasu, bál, že jakoby to nebude scalovat, tak ono to scaluje. Tady to zvedá prostě dosah, na který to hodíte, a zvedá to ten saving throw, co je proti těm efektům, a plus přičítáte nějaký modifiery k tomu damage, co to dává, takže prostě scaluje to do nějakého toho. Pátá úroveň taky zlepšená improvizace. Tam během short restu můžeš nahradit ne jedno použití, ale můžeš nahradit až tvůj intelligence modifier použití. To znamená až 5. Šestá úroveň, mistr tajných řemesel. Získáš expertízu s alchemy kitem, herbalist kitem a jedním dalším toolem, ve kterém jsi proficient. 7. úroveň, tvůrce magických lektvarů. Je tady seznam lektvarů, naučí se z něj 2 lektvary, který můžeš tahat z té brašny, ale stojí to 2 použití té brašny. Tady na tom listu je water breathing, animal friendship, zvětšování je growth. Enlargement, ale ten potion je potion of growth, ale vykází to na tebe jakoby enlargement spell. Nápoj lásky, netuším. To je nějaký charm. No, asi. A oil of slipperiness, nebo jak se to jmenuje. Takže? Olej kluskosti. Oil of slipperiness. Slipperiness. To je takový, tak si ti můžeš namazat a pak tě nejde grapplenout. S tím, že teoreticky, když tvůj DM bude benevolent a hodí ti nějaký jakoby recepty na jiný lektvary, tak se můžeš naučit na každý úrovni se naučí, každý další úrovni se můžeš naučit jeden další lektvar a nemusí být z toho seznamu, ale musí být maximálně uncommon. Nebo předpokládám, že neobvyklý znamená uncommon. Jo. Tak. 11. úroveň, znalec legendárních předmětů. Jednou za long rest můžeš spotřebovat... Dobře, možná asi ne. Asi nespotřebováš nic, prostě jednou za long rest můžeš seslat posly šmíty, což já předpokládám, že je Legend Lore. Bez spell slotů samozřejmě, ale bez komponentů, což Legend Lore je docela drahý spell, takže to, že můžeš jednou za long rest... Já jsem ani nevěděl, že to existuje, tady ten spell, doteď. Aha. Legend Lore je, že to vykástíš na Magic item a ono ti to fakt jakoby řekne, prostě DM ti prostě musí v tu chvíli říct ten lore. Podá tu tabulku takhle. Že jakoby nejenom, že zjistíš, jakože identifikuješ ten předmět, ale zjistíš prostě, komu patřil předtím, jestli se podílel na nějakých velkých událostech a takhle. Je to hodně zajímavý spell, který se moc jakoby nepoužívá, ale zase, když prostě ten DM vám do toho bude hrát a budete mít nějaký cool magic itemy s lorem, tak je to hezký flavor věc. Co tam je, vole? Show me the meme. A úplně se to hodí v té předešlý epizodě, protože Píta zaslal prostě v roce 2023 we would rather date someone who fucks animals than someone who eats them, vole, prostě. Nic, pardon. Anyway, 11. úroveň zase. Píta to zase. K zásahu tinktury alchymistické zbraně, což je tam prostě ten elementální nějaký damage, přičítáte intelligence modifier. 14. level získáváte proficiency v constitution saving throws. 15. level tvůrce mocných lektvarů, můžete si vybrat 2 tady z lektvarů, které jsou flying, invisibility, speed, což jsou very good fucking potiony, který si prostě můžete vycucat z prstů, ale. A pokaždé, když získáš další úroveň v alchymistovi, tak se naučíš jeden další lektvar z tohohle seznamu, anebo nějaký, na který máš recept a je až very rare. To je hustý teda. Což je good, ale tak je to 15. úroveň, takže tam už to chce něco jako strong. Na 18. úrovni tvůrce dokonalých předmětů, tam se zase prostě jakoby posilují ty věci, co taháte z té tašky. Ten hlavní bonus je, že se zvedá jakoby ta area of effect, myslím, že? Jo. Na všichni tvorové do vzdálenosti tvé opravy inteligence od cíle. Předpokládám, že to je jakoby tvůj modifier inteligence v sáhách, jakoby v sázích, vole, prostě jedna inteligence, jeden sáh, takže 5 feetů. Takže 5 feetů, takže vlastně až 25 feetů. Což je docela decent, to je jako spell, vole. A to je jako radius.
No. No, takže je to vlastně 50. Všechny kapaliny, které můžeš vrhnout a způsobit jimi zásah, se při zásahu rozprsknou. No. Všichni tvorové do vzdálenosti blablabla dělají save, dostávají bombu. Takže je to prostě fireball with extra steps. Ano. No, a smaller damage. No jasně, ale... Jo, ale je to decent jo. To, že to... Hezky to scaluje. A potom 20. úroveň, velké dílo. To musím přečíst, protože tam je strašně moc věcí. Tvé jméno nebo libovolný pseudonym, který si zvolíš, bude navěky spojen s tímto úspěchem. Poznáš tajemství věčného života a mládí. Přestaneš stárnout. To je druhý věc. To je druhý věc, yes. Získáš vitalitu těla i ducha. Hodnoty tvé obratnosti a inteligence se zvednou o 2, a to i jejich maximum. Dokážeš vyrobit elixír života. Jednou mezi dlouhými odpočinky můžeš seslat vzkříšení bez utracení spell slotu nebo komponentu, jako se nejsem jistý vzkříšení, který konkrétně je to, jestli to je Revivify, Raise Dead, Resurrection. To je jedno. Jedno z toho. Nevíme. Jedno z toho. I tak je to good. Je to for free. Nepotřebujete na to diamond. Prostě vytáhnete, vole, z brašničky elixír života. Kdo jsme my, abychom vám říkali, co to je za kouzlo? Asi. Najděte si to. To fuck. Naučíte se transmutovat levnější kovy v dražší, neboli když použijete tu vaši truhlu, tak za jedno použití můžete vytáhnout 2D12 gold pieces. Fucking inflace. Takže infinite money glitch. A nakonec získáš schopnost léčit nemoci. Jako akci se můžeš dotknout tvora, vyléčit jednu jeho libovolnou nemoc nebo ukončit působení libovolného jedu. Tak. Ano, prostě jsi mistr alchymie, prostě objevil si kámen. Tady to je napsaný ve flavor textu. Dokážeš vyrobit kámen mudrců. Jebej. Yes. Takhle, jak jsem to poslouchal, tak mi přijde, že ze začátku jako nic moc a pak to začne být jako... Na těch vyšších levelech tam jsou cool ability, ale má to pro mě podobný vibe jako Artificer, a to je, že tohle mohla být subklasa. No. No, jasně. Zároveň ale tady jsou nějaký subklasy. Ale zároveň tu máme 3 subklasy, které jsou v podstatě Artificer. Divotvůrce, Teurg a Pyrofor. Oh. V podstatě já teď koukám na toho divotvůrce. Je teď divotvůrce, je Artificer, vole. Kde? No my jsme se o tom bavili, jsme použil před epizodou, takže já to on Artificer má subklasu, která se jmenuje Alchemist. No vidíš, tak to prostě udělali reverse Udokar. Jak jsme se bavili jako předtím, že Huledy, když dělali ten Beastland, tak tady Huleda. Bráško. Co kdyby byl alchemista? Co kdyby to byla klasa? Ty moje bráško, já nevím, co uděláme s tím Artificerem. Počkej. Nápad. To bude subklasa. Toho alchymisty. Je to tak. Tak anyway. Když ho piknete, jak na 3. úrovni, dostanete schopnost Mechanik. What is your gender? Mechanik. I am more. Hardware drive. Získáš proficiency a expertízu s libovolnýma kutilskými nástroji. Tinker's Tools, předpokládám. Pokud už zdatnost máš, pokud už máš proficiency, získáš expertise a získáš proficiency v jiných tools, který si vybereš. Taky na 3. úrovni mechanické hříčky. Můžeš utratit 3 použití té alchemist truhly a za akci vyrobíš jednu tady z nějakých těch níže uvedených hříček. Co jsou ty hříčky? No, máme tady dobrodruhový cibule. Dobrodruhový cibule jsou extrémně fancy hodiny s kompasem, který vždycky ukazují sever. A když jsi na materiální planině, tak vždycky víš, kolik je hodin a kolik zbývá do nejbližšího východu nebo západu slunce. Nice flavor, vibe, karbitka. Karbitka je malá svítilna, svítí jasným světlem až na 24 sáhů. Krát 5, 120 feetů. Yes, jasně, to je docela standardní použití. To je docela decent, to je docela velký range na světlo. Jo. Máš prostě baterku, vlec. Je trubičkou spojena s vyvíječem plynu, který můžeš mít v batohu či na opasku. Vyvíječ plynu obsahuje vodu a karbid, které uvolňují hořlavý plyn.
tam vůbec nevím, proč se jako obtěžují tím jako popisovat, jak to má vypadat. To si myslím, že by měl být flavor. Ten flavor tam je hodně, minimálně jako v té klase je fakt jako hodně tam přidávaný a to je tak, jakoby je to na tom hráči, no. Ale zároveň chápu, že jakoby, když prostě napíšeš karbitka, vole, já bych kurva nevěděl, co si pod tím představit, takže když mi jakoby řeknou, no je to něco, co jakoby zhruba funguje takhle, tak vím, co to jakoby je a nějak si to reflavornu. Jako tohle co veru. Lano s kotvičkou a navijákem. Jak to vypadá? Prosím. I need description. Bombička stlačeného vzduchu vystřelí kotvičku na vzdálenost až 20 sáhů nebo 100 feetů. To je prostě, když jsi prostě jako konstruktér a zároveň máš rád D&Dčko, jako prostě napíšeš tady to. Průvodce hrou, Dungeon Master, ti může požádat o... Co může požádat? Dexterity skill check s DC rovným vzdálenosti. Jo, tak to já... What? Prostě si to DCDM jako DC 100? No. DC 100 feetů. No to není na ty feety, to je v těch sáhách. Já vím. Takže to je jakoby feety děleno 5. Já vím, ale 100. Tohle je pain hrát, když hrajete s feetama, vole. No jasně, ale oni... A my jelikož máme rádi Tarantina. Ale on to říkal, jako ten týpek, co to psal, jako říkal, hele, prostě nemůžeme používat retardní jednotky. Ano. On nepoužil slovo retardní jednotky. Ale jsou to retardní jednotky, my to víme. Jsou to retardní jednotky. Protože prostě jsme v Česku a tady prostě máme metry. Ale v momentě, kdy to začneš připočítávat na metry, tak to přestává dávat smysl, že jo? Jo. Nebo ta matematika přestane dávat smysl. Jo, já ty sáhy chápu. Sáhy jsou dobrý tah, jenom prostě zase musíš jako... Ano, ale když prostě jakoby hraješ vyloženě 5Ečko u stolu, co používá feety a chceš tam vzít tohohle z toho alchymistu, tak ono to není problém. Ono to jakoby funguje v tom systému perfektně, ale prostě musíš se jakoby ty v hlavě dělat tu konverzi. Musíš si tam všechno přepsat, no. No. S tím, že když se to zachytí, ten naviják, nebo ta kotvička, co je na tom naviják? Chodíš naviják, jako si hrát v ruce. Když se to zachytí na těžkým předmětu, jak se k němu můžeš přitáhnout. A pokud zasáhneš nějaký volný předmět, co je lehčí, tak ho můžeš zkusit přitáhnout. A pak tam můžeš házet jako atletiku, když je to nějaký jako moc těžký, vole. Můžeš se pokusit zachytit střední či menší otvora, hoď si na útok, blablabla. Můžeš se prostě k němu přitáhnout k sobě. Když hází si tam nějaký roli proti tomu. Vidíš se Gravity Falls? Tam měl ten... Od prvního dílu měl ten hak z lanem. To je prostě mým. Použil asi o 10 epizod později, už jsem nevěděl, že ho má. Tak potom je tady lovecká nástraha, což je prostě past. Někdo musí uspět na perception, aby to neviděl, a pak na obratnost, aby ho to nekouslo, jinak ho to chytí. A každý kolo pak dostává nějaký damage, bodnej, drtivej nebo sečnej podle toho, co si vybereš, která se rovná kostce alchymisty plus dexterity modifier. Kostka alchymisty bude ta D8, jo, předpokládám. Ne, to je ta, co scaluje. To je D4, pak D6, pak D8, pak D9. Jo, hází se, že ho save na sílu, když chceš utíct. Mechanikovo nářadí, to je nářadí, se kterým jsi proficient. A může i odemykat zámky, což je asi jakoby taková... Odemykat zámky zneškodňovat pasti, to je to hlavní, na co tohle si chceš využít. Mechanik. Mechanik. Univerzální nůž. Švýcarák. Prostě počítá se za alchymistovou zbraň. Což znamená, že ní můžeš lejt ty tinktury. Dává 1d4 damage. Prostě bodne švýcarák. Počkej, ale to není všechno, co umí, vole. To je švýcarák prostě. Vidíš, že z něj můžeš vytáhnout nůž, nebo z něj můžeš vytáhnout nářadíčko. Nůžičky, pilníček a pilčička ti dají výhodu ke snaze o poškození předmětů, které nejsou celé jen z kovu nebo kamene. Předmětům udělíš dvojnásobný zásah. Lupa dává výhodu k práci s drobnými předměty či nápisy při ohodnocování věcí. Také ji lze přes den použít místo křesadla. Vývrtka, technicky součástí nářadíčka, avšak s vlastní velmi užitečnou funkcí. Kde je ta funkce napsaná, vole?
Joha, to je, že otvíráš chlasty, no. Ty vole, ty... Hej, kámo. Proč je to tam napsaný takhle? Hej, kámo, prostě představ si to, že ty prostě jsi typický Čech. A hraješ prostě D&D. A tam jsou lidi, co metají kouzla a ty máš svůj vývrtku. Ty máš švýcarák, prostě s nůštičkama, vole. A lupou. Ale že otevřeš, vole, vajnos. Jebej. Teď tam dorazej, že toho bose a ty jenom takhle. Hoši! A pak taky vyšetřovatelovo nářadí, který teda dává výhodu na investigation checky, u kterých to dává smysl. 9. úroveň, magická zbraň. Máš magickou zbraň. To je ten efekt, co dá, tak navíc může dávat necrotic, radiant nebo force damage. No ale hlavně se ti asi ta zbraň přimění na magickou. Ne, to je taková ta tinktura. Jo, jasně, to je tam to je posílení tam ty jiný ability. Že máš jakoby jiný damage typy navíc, který jsou, objektivně jsou to lepší damage typy, prostě jsou méně resistit. 13., 17., 19. úroveň, tvůrce magických předmětů. Můžeš vytvářet magický předměty, ale co ti na to říct, počkej, dokážeš tvořit nejen lektory, ale kouzelné předměty, jednou mezi longrestama, se můžeš věnovat hledání či přípravě drahocenné suroviny, která dokáže udržet nebývalé množství ze světa vydestilované magie. Drahocenná surovina je nestabilní a naraz ji dokážeš udržet maximálně v množství rovném tvému zdatnostnímu bonusu, což na té 13. úrovni, já nevím, vole, je 6? 5? Já nevím, vole. 4, 5. Něco takovýho, vole. Během odpočinku ji můžeš spotřebovat spolu s použitím truhly a vyrobit tak dočasný kouzelný předmět, jak ukazuje tabulka. Dočasný, ale může být common, uncommon, rare nebo legendary potion. Confusing pro mě. Nevím, jak moc možná si nemají very rare. Není tam very rare, protože podle mě jakoby... Možná ho protože very rare potiony ty se můžeš učit a vyrábět je normálně. Tohle, co ti přidá navrch legendární potiony a plus normální magic itemy, které jsou common až rare. Akorát ty předměty vydržejí prostě 1d6 dní nebo hodin. Jasně, no. Takže ten Artificer má sice jako tak jako dočasný, ale že si jako... Tam jsou ty infusions jsou takový versatilnější v této. No, jakoby tady zase si fakt můžu vytáhnout magic item z prdele prostě. A prostě hej, budem potřebovat udělat tady tu věc, boom, další, po tom long restu máš ready, vole, přesně ten item na tu věc. Je to ta postava, se kterou musíš plánovat hodně. Hodně, no. To vy inženýři děláte, že? Jo, taková. Vždycky se umístí nějakou stračku. Já není ščipná, ale mě to rozesmí, takže možná jo. Já nevím. Ještě tady teda u téhle Artificer subklasy je na 17. úrovni tvůrce života, kde můžeš stvořit výtvor humanoidní podoby. Může vypadat jako socha nebo příslušník libovolné rasy. Podobnost je ale jen vnější. Výroba zabere 1 hodinu, stojí 10 použití truhly, pak jsou tady nějaký staty, prostě může se účastnit boje, to nebudu číst. Máš vole svýho prostě do tyho. Ty tady fakt blbně s tím metrem slyšet na tom záznamu. Sorry. Omlouvám se všem. Tady má svoje... Odkládám ho. Svoje nářadíčko. Mechanikovo nářadí, vole. Mechanik. Když jsem představil, jakou bych udělal postavu na tohle, tak jsem si představil toho Inda, který se bude se jmenovat třeba Ráhul Prasad. Prostě. Dobrý den, já jsem Ráhul. Já vám tady postavím nějakou karabinu. Hello, I want the water, please help me. Tak. I am hardware guy. Druhá subklasa. Pyrofor. Je tady napsaný, pyroforové jsou praktičtí mistři válečné alchymie. Prostě terorism. Extra steps. Ale opalná zbraň je beti, vypuštění, vole. Allahu akbar, vole, rakety. OK. Nemýmujeme, ono se to uvaří samo, vole. 3. úroveň. Pyroforové kombinéza. Když máš přístup k příslušné dílně, dokážeš během dne práce vytvořit speciální kombinézu. Je to kožená zbroj, jakoby leather armor,
tvůj armor class v ní je 10 plus tvůj modifier obratnosti plus tvůj modifier inteligence, což je nice. No. Actually nice feature. A tvůj intimidation, vole, když přijdeš, vole, do letadla, tak zroste na dvojnásobek. Ty píčo. Tak. Plus, když ji u sebe nemáte během long restu, tak ztrací své schopnosti, musíte pak vytvořit novou. Taky na 3. úrovni máte schopnost, co se jmenuje palná zbraň. Kde máte k dispozici jednoruční palnou zbraň, se kterou jste proficient, dává 2d8 piercing damage, má reloading prostě takový to slovíčko reload, což znamená, že i když máte víc útoků, tak můžete vystřelit jenom jednou. Yeah. Má dostřel 8 sáhů až 32 sáhů ten long range, což je 40 feetů short range a 160 long range. Já jsem si uvědomil, že v minulý epizodě, jak jsme se bavili o té Merilith, jak má těch 6 mečů, tak jsem načet nějaký komentář, že jí týpek dal prostě 6 palných zbraní. 6 devítek, vole. It's high noon somewhere in the world. To Beastlands. Plus jedno použití truhly vám dá 20 nábojů do této pušky. Prostě střely pro palnou zbraň nelze změnit na alchymistickou zbraň a ani je po použití nelze sbírat. Takže nejde sebrat a nemůžete na ně dát ten elementální damage. Jo. Weird. But okay. Asi balance reason. Asi jakoby jo, ona dává 2d8. No. Já bych jí možná dal prostě 1d8 a nechal tě používat ten elementální damage. Protože takhle to je jakoby, když chceš používat tu pistoli, tak vypneš úplně tu jednu svoji feature. No jasně, no. A když chceš používat ten elementální damage, vypneš tu palnou zbraň. To je jedno. Musíš ji udržovat, blablabla, ale může se rozmrdat, když rolneš jedničku, vybouchne a dá ti 3d6 damage fire. Okay. Starej se o svoji zbraň vojáku. 9. úroveň. Výbušniny. A je to tady. Je to tu. Za akci můžeš utratit libovolný počet použití truhly a získat výbušninu. Libovolný. Ty píčo. Ty máš ten počet použití podle tvojí úrovně. No. Takže třeba, vole, 10 prostě. No. Výbušnina způsobuje ohnivý a drtivý zásah. Oba v hodnotě tolika tvých kostek alchymisty, kolik si utratil použití truhly. Takže počkej, takže na 20. levelu já se dokouknu na 20. levelu můžu spotřebovat všechny moje použití, abych dal 20d12 fire damage a 20d12 bludgeoning damage. In a blaze of glory, my friends. No to je takový Demokrasi. Poloměr výbuchu je 1 plus tvůj intelligence modifier sáhu, což znamená maximálně je to 6 sáhů, což je 30 feet, takže fireball range. No. Fireball 20. Myslím. No. 40. Je to poloměr, že jo, takže 60 feet, jako je průměr. Fireball se 40 It's a big ass bomb. It's a big ass bomb. Taková malá lokální atomovka. Mhm. Existují 2 typy výbušnin dle tvého užití. Jo, plus samozřejmě hází saving throw prostě proti tomu, ale tak to je samozřejmě. Existují 2 typy dle svého užití. Granáty a nálože. Granáty mají větší range, což předpokládám, že je na hod, jakoby, že je hodíš do dálky. A nálože 1 minutu je na někde nastražuješ a přitom určíš podmínky, které je spustí, jakože někdo tam přijde, vole, nebo něco takového. Nebo když s tím někdo pohne, prostě dáš to do kufříku, někdo veme ten kufřík, on to vybouchne, prostě terorism, atentát, vole. At its finest. Jedem. 13. úroveň, hollow point, neboli duté projektily. Zásah tvé palné zbraně stoupne na 2d10. Na tohle jsou ale ženevský konvence, tohle to je prostě... Hollow point, 2d10. Tvoje střelná zbraň dává 2d10 damage. A tady to je. Všechny střely, které vyrobíš, jsou automaticky považovány za tou alchymistou zbraň.
Takže nejenom, že to do někoho střelíš, ale ještě do toho prostě dáš kyselinu do té nábojnice, vole. Tak oni to předtím vypli a teď to... Teď to vypli, teď to zapli, takže teď to spravili. Jasně. Tak, 13. úroveň. Rakety. Já jsem netušil, že bude taková... Já mám zábavu, vole, já se bavím teď ty klasy, vole. Tak fucky zdys, ty píčo, to porušuje všechny konvence, prostě co můžeš, vole. Že takový ten nůž, takový ten, co ti, vole... Raketa je Jo, jak ten nůž, který má v sobě tu plynovou bombu. Jo. Podneš a pustíš ten plyn, tak mu vybuchne. No to je to, když máš tu předchozí klasu a máš ten force damage na té melee zbraní, vole. Tu prostě někoho podneš a odstřelíš ho. Anyway, rakety. Můžeš použít schopnost výbušniny k vyrobení rakety. Raketa je zbraň na dálku s dostřelem 20 až 60, což je 100 až 300 sáhů. Nebo teda 100 až 300 feetů, 20 až 60 sáhů. Trefený cíl utrpí bludgeoning damage rovný tvé úrovni alchymisty ještě předtím, než raketa vybuchne jako obvyklá výbušnina. Takže nejenom, že dáme 20D12 a 20D12, ale ještě dáme dalších 20 prostě, vole, když jsme maximální level a vytvoříme tu nejsilnější možnou fucking pumu. Ale já si myslím, že jako v tom magickém světě jako bude někdo, kdo tady to bude trestat, jako. Pičo. Jako prostě bude jenom tady ty pyrofory, jako jenom hledat pokud mineš při útoku cílce na zemi, tak to dopadne vedle nějaký range. Pokud mineš, když ho používáš jako raketu země vzduch, raketa proletí pryč a dost možná zkazí den někomu, kdo to vůbec nečekal, vole. Ty vole, první. No tak hele, tak mu dáme švýcarský nožík. Ty vole, dáme mu rakety země vzduch a bam. Dá si první prostě, jo, tak švýcarský nůž a tak. Druhej, legalize nuclear bombs. No ty legal, vole, prostě. Vole, kdo by si vybral teďka toho prvního? Dá si. Pánové, 17. úroveň. Silnější třaskaviny. Dostřel tvé palné zbraně a tvých raket se dvojnásobí, vole. Ty vole, prostě vyloženě můžeš, vole, ballistic, vole, middle range, vole, prostě. Kdyby si mohl prostě, můžeš... Ten typek single-handedly způsobí kubánskou krizi, vole, prostě. Ty vole, jestli to... Jarku, jestli to posloucháš, tak prostě tě... Můžeš utratit některý svý použití truhly, místo toho, aby si s nima zvedal ten damage, aby si získal některá z následujících, vole, posílení. Poloměr výbuchu se zvýší. O to, kolik na to použiješ použití truhly. Všechny hořlavé předměty vzplanou a z oblasti se stane těžký terén, takže prostě napal, vole. To je hrozný. Zásah budov se zvýší o tolik kostek alchymisty, kolik je tvá úroveň alchymisty. Prostě, vole, demoluješ budovy, máš v piči. To je prostě, jaký bude zasazení kampaně? No, víc o vietnamský válce, no. V místě výbuchu, nálože nebo rakety se objeví jáma. V oblasti výbuchu se objeví tolik dalších jam, kolik bylo dodatečných použití truhly umístěných dle tvé volby. Tvorové nacházející se v jamách si musí hodit na záchranu obratnosti proti tvojí obtížnosti nebo prostě tomu DC. Při neúspěchu utrpí drtivý zásah, rovný dodatečným použitím truhly, tvých kostek alchymistů. Pičo, prostě, vole, tam uděláš kráter, ti rozpadnou, vole. Víš, co tam chybí? Tam chybí ještě takový ty plyny, který tě rozřeženou obličej. Radiation poisoning, vole, tady prostě ta poslední feature. No, nevím, jak se jmenovali ty plyny za první světové války, jak tě prostě jako Master Gas. Iperit, no tak to jediný tam chybí a už by to byl to. Tak a nakonec Teurk je summoner, pokud se nepletu. Vypadá to tak podle toho obrázku toho démona. Je první prostě. No tak můžeš mít, vole, prostě otevírač korků. Druhý. Ženevský konvence jdou do sraček. Třetí. Vybiju vás, vole, vymítač. Proč mám prostě epizodu nebo tu vymítač, vole, prostě. Zlepšený přítelíček. Teurk. Má tady nějakou tabulku. Teurk je caster. Teurk umí se sílat kouzla. Let's go. Takže má tady na 3. levelu celou, vole, prostě vysvětlování, jak castí spely. Umí castit rituály, používá inteligenci. To se nemůže říct. Jeho brašnička je jeho spellcasting modifier.
Znáš kouzla první... To je jenom napsané, jak ten spellcasting funguje, že jo? Umíš kouzelnická kouzla, nejsem si jistý, co je kouzelník, ale předpokládám, že to bude Wizard. Asi by to Wizard. Jo. Dávalo by mi to smysl víc než sorcererský kouzla. Já nevím. Je mi to jedno. Prostě umí buď to sorcererský nebo wizardský kouzla. Nebo varlocký. Je nám to fuk. Kdo jsme, abychom to tady zase říkali správně. Tak. Kurva. Zlepšený přítelíček. Bobr. Kouzlo najdi přítelíčka. Aha, počkej, najdi přítelíčka bude find familiar. Jasně, tak, to je familiar. Jsme doma, vole. Ale to je příklad Baldur's Gate, že přítelíček je familiar. Jakože Baldur's Gate 2. Jo, já si říkám, budu mít příklad Baldur's Gate 3, vole. Ne, Baldur's Gate 2. Tam, oni možná vzali ty příklady, že Baldur's Gate. Je to možný. Protože... Takže místo toho, aby si utratil spell komponenty, tak můžeš použít jedno použití truhly, takže basically free. Máš na výběr z dalších podob. Ďáblík, to je, vole... No, já vím. Imp, Mephit, nevím, co je poletucha, ty píčo. Poletucha je veverka prostě, vole, to by normálně mělo být v těch standardních formách, ale možná to znamená něco jiného. Pseudodrak nebo rarach, nevím taky, co je konkrétně rarach. Ale tohle jsou, myslím, že tohle jsou ty formy... elementální, ten kvazit? Jo, kvazit, asi možná jo. Jinak tohle jsou jakoby ty formy, ke kterým má přístup Warlock, co si máme Pact of the Chain. Tak ten má taky tady ty dodateční formy. Při použití akce útok můžeš místo jednoho svého útoku nechat útočit přítelíčka, což je dobrý prostě s těma, že jo. S těma silnějšíma formama, jako je ten, vole, imp a takhle, protože ty mají actually nějaký jako útoky. A můžeš s ním telepaticky komunikovat, vidíš skrz jeho smysly, když je na stejné sféře existence. A můžeš skrz něj mluvit svým hlasem. On sám dokáže mluvit, pokud tě nemluví skrz něj. 9. úroveň. Vymítač. Můžeš tuhle schopnost použít X rovná se tvůj intelligence modifier mezi longrestama. Pomocí akce můžeš přimět všechny fiendy, elementály, celestiály a fey do 30 feetů od tebe udělat saving throw na wisdom, pokud neuspějí. Jsou na 1 minutu teleportování zpět do své domovské sféry existence. Pokud jsou už ve své domovské sféře existence, jsou na 1 minutu odvrácení, což předpokládám, že to je to, co je klerici. Banishment. Odvrácení. Jsou turned. Turn undead. Odvrácený tvor musí, jo, to je prostě jsou turned. Musí zdrhat od tebe, nemůžou používat reakce, blablabla. 13. úroveň. Spolubojovník. Tvůj přítelíček získá následující zlepšení. Jeho hit dice se mění na tvoji kostku alchymisty a má tolik hit dice, kolik ty máš level. Takže docela fit dude. Takže v podstatě to je Hunter, nebo Ranger Beastmaster, but better. Caster Ranger prostě. Aha. But better, no. Ta klasa sama o sobě není caster a Ranger je taky jakoby halfcaster, tohle to bude, já nevím, takový čtvrtkový nebo taky halfcaster, že jo? Třetínový. 13 kouzel je dost. Jeho útok toho tvýho kompaniona je nahrazený tvým spell atakem a dokáže používat ty tvoje zbraňový typ, který prostě má ten nějaký elementální damage type k tomu navíc. Nice. Je napuštěn. 17. úroveň. Vyvolávač. Utracením... Vítejte vyvolávač ve žlebu. Do týči. Vyvolávač se odpojil. Utracení pozice kouzel můžeš pomocí své akce vyvolat až tolik tvorů, kolik je tvá oprava inteligence. Takže až 5. 1 až 5. Vyvolané bytosti můžou být fiendí, elementálové, celestiálové nebo fey. Pokud jich vyvoláš víc, nemusí jít o stejné tvory, ale musí být stejného typu. Kamo. Ty můžeš udělat, když máš 2 tady ty teurgy, tak můžeš udělat low cough match. Můžu vyvolat 5. 5 proti 5, vole. 5 proti 5, no. Low cough match. Vyvolávačů žleb. Pokud a proč se teda vyvolávačů žleb, pokud to uděláš ve žlebě? Když voláš jednoho tvora, jeho nebezpečnost může být nebo jeho prostě, vole, nebezpečnost, jak se jmenuje normálním D&D. CR? Jo, jeho challenge rating může být roven to stupni utracený pozice kouzla. Pokud jich vyvoláš víc, tak ten součet může být roven na nejvýš polovině
toho utraceného spell slotu. A ty vyvolaný tvorové se k tobě přátelský, jednají ve svém pořadí iniciativy, uposlechnou tvých pokynů, není potřeba akce, zmizí po 1 minutě, nebo když jim vydrž prsten na nulu. Jsme u toho. Tady koukám na ty kouzla. Dá přijde jako sice jako na 20. levelu má 13 jakoby spell slotů, nevím jestli to dost nebo málo, ale že to prostě... Je to kouzel. Ne, 11 slotů má. 4, 7, 10, 11. Jo, takhle, ale to jsou může se naučit 13 spell zone, jo. No, ale stejně, jasně, ale stejně se dostane jenom na 4. level a že má jako jeden spell slot na 4. levelu, to mi přijde jako slabý. Ale zároveň já nevím, jak to funguje potom s těma... Ono tam máš ty další featurey, plus jakoby ty vlastně máš kompaniona, takže trošku, no to je až na ty 17. úrovni, máš jakoby někoho, kdo jedná mimo tvoje kolo. No, asi decent. Asi to není úplně bad. To už je. To pak už tam je. To už pak bude někdy příště. Tak já nevím, jak byste to ohodnotili. No. Jo? Jakoby minimálně ten Bomberman, ten tak boží koncept. Ty vole, jako jo. Ale jako je to prostě jakoby, hele, já nevím, nedokážu si představit, jestli to bude v tom setě D&D, jakoby mezi těma ostatníma klasama fungovat. Bude, oni to je právě udělaný, aby to ale jakože jak to bude silný, myslím, jakoby, to bude silný prostě. Oni to mají testovaný. Ale zní to úžasně. Mechanicky to jakoby, mechanicky jsou podle mě jakoby decent. Já s tím mám ten jednoduchý beef, jaký mám vole s alchymistou, s artificerem je, že jakoby, že mi nepřijdou moc dobrý důvody, jak rozšiřovat prostě ty klasy, jakoby přidat ty další klasy, musí být jakoby nějaká hodně dobrá featura. Mně se líbí ten, že prostě máš 9. Ale i když si actually myslím, že možná ta alchymistická taška, ze který pak taháš ty věci, je možná jakoby víc validní věc, že to je možná jakoby lepší, než co jakoby umí normální artificer sám od sebe. Možná s tím vibuju trochu víc. Ono, takhle, jako dokud si to nezahrajem, tak... Jako, je to tak, těžký soudit. Protože já jsem reálně ty ostatní klasy jsme jako nějaký hráli a všechny jsme viděli, aspoň jedno. Tohle je jakoby úplně uncharted territory. Jasně. Ale určitě to zní zajímavě. Teurg zní jakoby, takhle, kdybych to hodnotil, jak jsme hodnotili předtím, tak bych Teurgovi dal jakoby Ačko minus. Ačko, Bčko, jo, jsem tam někde. Ten S. Pyrofor je Esko. Ten je Esko už jenom pro ten fucking meme, vole, toho, že prostě... A divotvůrce to je takový Bčko, já nevím. Divotvůrce... Bčko, no. Bčko, Cčko, záleží, co hrají za kampaň, záleží, co máš za skupinu. DM, co ti jako jde naproti, mi přijde. Protože jako nechápu, proč tam jako víc se tady zabírají tím, jak prostě, jak to je, karbitka, jak prostě vypadá, než jako, aby to mělo nějakou decent... No, protože jakoby vlastně to jsou, ty tvoje featurey jsou, že jsi dobrý s těma tools a že umíš tady vytvářet, vole, nějaký určitý věci. Korky. A to musí s tebou vibovat DM, aby si a ano, ten DM tě musí být ready na to, že ty budeš prostě se snažit ty věci kreativně, vole, řešit. Každý problém se budeš snažit vyřešit něčím, vole, z toho, co máš těch. Na rozdíl od Pyrofora, který tam hodí 3 rakety a je v ne, asi tam prostě nastaví nálože, vole, řekne, OK, tak je posiluju, aby dávali, vole, dvojnásobný damage budovám prostě a BBG layer prostě se zahroutí, vole. No. Jakože teďka, kdyby ta moje postava, kterou mám v téhle kampani, byla Pyrofor, a vzhledem k tomu, že nás čeká jako docela zásadní útok, ne úkol, tak bych prostě na druhém konci města udělal útok prostě teroristický, aby jsme měli klid. Ne, asi. Kuba teďka umřel uvnitř. No, v pohodě, já si myslím. No, já nemůžu, jsem fucking Warlock, no, tak jako neudělám teroristický. So, follow us on the social services. Social services je prostě něco jiného. Já vím, posledně nás na sociálních sítích. Já jsem Rahul a tohle byla naše subklasa. Subklasa? Pyromanca? Ne, actually se mi to líbí. Snad se prostě, jak to budu pročítat dál a hloubš, tak se víc dostanu do toho jazyka a postupně se vrhneme na ty subklasy u těch standardních klas, který nenajdete v oficiálních D&D guidech. No, zkusíme to porovnat, v čem je to jiný, uvidíme. Tak.
To asi většinou nebude jiný. Oni některý jsou jakoby stejný, a pak tam jsou některý, co jsou, jako třeba u toho Barbara, tam vím, že tam je ten jeden, který jakoby, že prostě mlátí rukama. To vím, že není jakoby ofiko žádná. Tady ten kmenový tady je, že jo, bijec, to je berserker. Kmenový válečník, nejsem si jistý, mám pocit, že to je ten Ancestral Guardian. Ale to může být ten, co si mě dorůstá ten ocas, ne? Takový ten... Beast. To není. To by se jmenovalo jinak. Ne. Ono to taky možná je jakoby úplně něco jiného. Jo, já si nejsem jistý, já jsem to ještě úplně neporovnal, ale jsem to tak jenom rychle prolítnul. My to zjistíme. A pak je tady ta cesta ničitele, kde prostě... Boom. Jseš bouchač. Boom. Tak jo. It is what it is, nebo něco takového, nebo ten předtím je, vole, ten mlátící. A jdeme spát, vole, no, ten super, díky za prostě knížka je zajímavá, těším se na to, až se do toho pořádně ponořím a tak. Je 12:30. Jsme zmeškali High Noon. It's High Noon. Tak jo, mějte se krásně, schválíte básně. Ty to nevíš, ale když jsem to říkal, ten High Noon, tak bylo přesně 12. Fakt? Ne. Ne. Ahoj.